Bloková pila Jumbo 651 je výkonný a robustní stroj, navržený pro spolehlivost při práci v tvrdých podmínkách a vysokým výkonem při řezání nejen různých druhů zdicích a stavebních materiálů, ale také žáruzdorných a přírodních kamenných materiálů. I když je pila nejmenším zařízením z řady Jumbo, její výkon je dostatečný pro každodenní využití na staveništi. Celoocelová a vystužená konstrukce zaručuje dokonalou pevnost stroje, jehož rozměry činí 1700 x 800 x 1480 mm a váží 212 kg. Rám je vybaven zvedacími konzolemi pro zavěšení a snadnou vertikální přepravu. Pro přesun zařízení po staveništi je pila vybavena 4 robustními koly, z nichž 2 mají aretační zařízení pro bezpečné zajištění stroje při řezání. Pohon celého systému zajišťuje spolehlivý elektromotor o výkonu 5,5 kW při napětí 400 V. Motor je vybaven bezpečnostními prvky, jako je ochrana proti přetížení nebo spínačem nízkého napětí, který zabraňuje opětovnému spuštění motoru například po výpadku proudu. Ovládací prvky pily jsou přístupné z pozice obsluhy a sestávají z hlavního vypínače přívodu elektrického proudu a z vypínače spuštění stroje s pozicemi hvězda trojúhelník. Řezná hlava se snadno otvíratelným krytem umožňuje řez materiálu o tloušce 265 mm a je osazena kotoučem o průměru 650 mm s průměrem vrtání 25,4 mm na přesně obrobené hřídeli, která je uložena v domečcích s kuličkovými ložisky. Maznice ložisek jsou pro případ kontroly a údržby přístupná po demontáži spodního krytu konstrukce. Boční kryt konstrukce umožňuje kontrolu napnutí 3 klínových řemenů, které pohánějí řeznou hřídel. Řezná hlava má vertikálně nastavitelné naklápění s aretací pro hladké řezání tvrdých materiálů a lepší kontrolu řezného tlaku při postupném a obvodovém řezání materiálu do tloušky 400 mm. Velký a odolný pojezdový stůl s otvory pro odvod chladicí vody umožňuje řez materiálu do délky 500 mm. Přesný pojezd pracovního stolu zajišťuje seřiditelné vedení vodících válečků po ocelových tyčích. Součástí stolu je i praktické odnímatelné vodítko, které usnadní práci při řezání materiálu. Řezný kotouč je chlazen vodou nejen k dosažení lepších řezních vlastností a dosažení jeho dlouhé životnosti, ale také k zajištění bezprašného řezání. Voda je nasávána ze záchytné vany výkonným čerpadlem, které je osazeno v konstrukci, které chrání nasátí hrubých částic a tím se prodlužuje jeho životnost. Nastavení ideálního průtoku lze regulovat pomocí redukčního kohoutu na vrchu řezné hlavy. Pro Universal Laser je kotouč s laserem přivařenými 12 mm vysokými diamantovými segmenty, které zajišťují rychlé řezání a dlouhou životnost kotouče při dělení běžných stavebních hmot a betonových výrobků, jako například lehkých bloků, porotermu, umělých pískovcových kvádrů, žuly a přírodního kamene. Xtreme Universal Silencio je kotouč s patentovanou konstrukcí ocelového nosiče, který přináší bezprecedentní tlumivý efekt, generující hladinu hluku nižší o 13 decibelů. Při výrobě je použita technologie IHD v kombinaci s laserem navařených 15 mm segmentů a tím je u kotouče zaručena vysoká rychlost řezu a extrémní životnost kotouče při řezání betonu, armovaného betonu, lehkých bloků, pískovcových kvádrů, přírodního kamene a žuly.